Představte si chvíli, kdy se jeden z největších vojenských géniů 20. století narodil v malém polském městečku. Bylo to v roce 1896, kdy svět ještě netušil, jaké hrůzy přinese následující století. Konstantin Konstantinovič Rokossovský přišel na svět ve Varšavě, v rodině, která měla polské i ruské kořeny. Jeho otec byl železničním inženýrem a mladý Konstantin vyrůstal v prostředí, kde se mluvilo polsky i rusky. Osud mu však připravil těžkou zkoušku už v raném dětství. Když mu bylo pouhých 13 let, zemřel mu otec. O 3 roky později ztratil i matku. Osiřelý chlapec musel rychle dospět a postavit se na vlastní nohy. Živil se jako zedník, kameník, později pracoval v cukrovaru. Byla to dřina, která ho však naučila vytrvalosti a odolnosti. Tyto vlastnosti se mu později velmi hodily. Den za dnem tahal těžké kameny, míchal maltu, dřel od úsvitu do soumraku. Mladý Konstantin poznal, co znamená opravdová práce, co znamená únava, hlad a chlad. Poznal život prostých lidí, jejich strasti a naděje. A to z něj udělalo člověka, který nikdy nezapomněl, odkud přišel. Když vypukla první světová válka, mladý Rokossovský se v roce 1914 dobrovolně přihlásil do carské armády. Nemusel. Mohl zůstat v zázemí, pokračovat ve své práci. Ale něco ho táhlo na frontu. Možná touha po dobrodružství, možná touha sloužit, možná jen pocit, že je to jeho povinnost. Bojoval v dragounském pluku, jezdectvu a rychle se ukázalo, že má přirozený talent pro vojenství. Byl statečný, rozhodný a dokázal velet mužům i v nejtěžších situacích. Jeho první skutečné krvavé chrsty přišly v bitvách v Haliči a na východním pruském bojišti. Viděl smrt zblízka, viděl kamarády padat kolem sebe, cítil pach střelného prachu, kouře a krve, slyšel výkřiky raněných a přesto nestratil hlavu. Naopak v tom chaosu dokázal přemýšlet jasně, jednat rychle a rozhodně. Za udatnost v boji dostal několik vyznamenání včetně Svatojiřského kříže 4. třídy a později i 3. třídy. Pro mladého muže bez vzdělání a bez konexí to bylo něco neuvěřitelného. Carská armáda byla přísně třídní společnost, kde šlechtici a vzdělanci obsazovali většinu důstojnických postů. Ale Rokossovský si prosadil svou cestu nahoru vlastní krví a odvahou. Když přišla revoluce v roce 17, Rokossovský se rozhodl pro bolševiky. Vstoupil do Rudé gardy a později do Rudé armády. Nebyla to lehká volba, ale věřil, že nový režim přinese spravedlnost. Během občanské války se znovu vyznamenal, bojoval proti bílým armádám na Uralu a v Mongolsku. Jeho jednotka jezdila na koních napříč rozlehlými stepěmi, vedla partizánskou válku, útočila na nepřátelské zásobovací linie. Rokossovský se ukázal jako mistr improvizace a taktiky malé války. Jeho hvězda stoupala. Z prostého vojáka se stal důstojník, pak velitel jízdního pluku, později brigády. Muži ho respektovali. Nebyl to typ velitele, který křičí a vyhrožuje. Byl to typ, který jde příkladem, který sdílí strasti svých vojáků, který je férový a rozumný. Ve 20. a 30. letech minulého století se Rokossovský stával stále důležitější postavou v Rudé armádě. Studoval na vojenských akademiích, zdokonaloval své znalosti taktiky a strategie. Byl považován za jednoho z nejnadanějších velitelů své generace. Měl schopnost vidět bitevní pole jako šachovnici, několik tahů dopředu. Byl klidný, rozvážný, ale když bylo třeba, dokázal jednat bleskově. Kolegové si všímali, že má zvláštní dar pro analýzu situace. Dokázal rychle vyhodnotit síly a slabiny nepřítele, najít mezery v jeho obraně, předvídat jeho další kroky. V manévrech a cvičeních jeho jednotky pravidelně dosáhly nejlepších výsledků. Pak však přišel rok 1937 a s ním jedna z nejtemnějších kapitol sovětských dějin. Stalin rozpoutal velké čistky, masové represe proti skutečným i smyšleným nepřátelům. Armáda byla jedním z hlavních terčů. Tisíce důstojníků byly zatčeny, mučeny a popraveny. Maršál Tuchačevský,
Hrdina občanské války a jeden z nejbriliantnějších sovětských vojevůdců byl zatčen, mučen a popraven. S ním padly stovky dalších. Atmosféra strachu a nedůvěry se rozšířila celou armádou. Nikdo nevěděl, kdo bude další. Mezi nimi byl i Konstantin Rokossovský. V srpnu roku 1937 byl zatčen NKVD, tajnou policií. Obvinění byla absurdní. Špionáž pro Polsko a Japonsko, sabotáž, spiknutí proti Stalinovi. Ve skutečnosti to byla pouze paranoia diktátora a snaha vyřadit schopné velitele, kteří by mohli ohrozit jeho moc. Rokossovského odvezli do vězení a začalo peklo. Nejprve to byla Lubjanka v Moskvě, pak další věznice. Malé cely, vlhkost, smrad, krysy a hlavně výslechy. 3 roky strávil v krutých podmínkách. Vyslýchali ho, bili, mučili, lámali mu žebra, vyrazili mu zuby, drtili prsty. Snažili se ho donutit k přiznání, chtěli, aby podepsal falešné výpovědi proti sobě i proti svým kolegům. Ale Rokossovský nepovolil. Navzdory nesnesitelné bolesti a utrpení odmítal přiznat něco, co neudělal. Jeho vůle byla železná. Vyslýchači používali všechny své metody. Drželi ho ve stoje celé dny, až mu otekly nohy. Vyhrožovali mu smrtí. Říkali mu, že jeho rodina bude trpět. Předváděli mu falešné důkazy. Ale on stál pevně. Představte si muže, který den za dnem čelí mučení, který neví, jestli další den bude ještě naživu, který slyší výkřiky dalších vězňů kolem sebe. A přesto se nevzdává. Přesto si uchovává svou důstojnost a svou pravdu. To vyžaduje sílu, kterou si dnes ani nedovedeme představit. Někteří jeho spoluvězni se zhroutili po několika dnech. Jiní vydrželi týdny. Rokossovský vydržel roky. V cele s ním seděli další důstojníci, někteří se zlomili, jiní vydrželi. Rokossovský patřil k těm druhým. Dokonce i v těch strašných podmínkách si dokázal udržet naději. Věřil, že pravda jednou vyjde najevo. A měl pravdu, i když to trvalo bolestně dlouho. Jeden z jeho spoluvězňů později vzpomínal, jak Rokossovský dokázal uklidnit ostatní, jak rozdával naději, jak jim připomínal, že musí zůstat silní. Já v pekle dokázal být velitelem. Nakonec v březnu roku 1940 byl Rokossovský náhle propuštěn. Stalin si uvědomil, že válka s Německem je nevyhnutelná a že potřebuje své nejlepší velitele. Mnoho důstojníků bylo rehabilitováno, i když většina z nich už byla mrtvá. Z přibližně 40 000 zatčených důstojníků jich přežilo jen zlomek. Rokossovský patřil k těm šťastným, kteří přežili. Byl propuštěn, všechna obvinění byla stažena a dostal zpět svou hodnost. Když vyšel z vězení, byl to troska člověka. Hubený, zničený, se zlomenými zuby a trvalými následky mučení. Vážil asi 50 kg, téměř polovinu své normální váhy. Ale jeho duch nebyl zlomený. Naopak, zkušenost z vězení ho ještě více posílila. Věděl, co znamená čelit smrti a nebát se jí. Věděl, že dokáže vydržet cokoliv. A co je možná nejdůležitější, věděl, že Stalin je krutý tyran. Ale věděl také, že má práci, kterou musí vykonat. Musí chránit svou zemi před invazí. Vrátil se do armády a bylo mu svěřeno velení mechanizovaného sboru. Měl jen pár měsíců na to, aby se znovu zapracoval, aby se seznámil se svými muži, aby připravil jednotku na válku. A pak přišel 22. červen roku 1941, den, kdy Hitler zaútočil na Sovětský svaz. Operace Barbarossa byla nejmasivnější invazí v historii lidstva. 3 miliony německých vojáků, tisíce tanků, letadel a děl vtrhli do Sovětského svazu na frontě dlouhé téměř 2000 kilometrů. Wehrmacht postupoval bleskovou rychlostí. Sovětská armáda, ještě oslabená čistkami, se zdála být bezmocná. Celé divize byly obklíčeny a zničeny v prvních dnech. Tisíce letadel byly zničeny na zemi. Chaos vládl všude. Ale byli tam muži jako Rokossovský. Velitelé, kteří i v tom chaosu dokázali organizovat odpor. Jeho mechanizovaný sbor bojoval v prvních týdnech války zoufale a statečně. Neměli dost zbraní, dost munice, dost všeho. Ale měli vůli bojovat. Rokossovský organizoval protiútoky.
Snažil se zpomalit německý postup, zachraňoval obklíčené jednotky. Jeho tanky. T-34 útočili znovu a znovu, i když věděl, že jsou v menšině. Každá hodina zpoždění, kterou dokázal Němcům způsobit, byla důležitá. Rokossovský rychle prokázal, že patří mezi nejschopnější sovětské velitele. Dokázal koordinovat obranné operace, organizovat protiútoky, zachraňovat obklíčené jednotky. Stalin si ho brzy všiml. V těch zoufalých prvních měsících války potřeboval Stalin lidi, na které se mohl spolehnout. A Rokossovský byl přesně takový člověk. Navzdory všemu, co mu Stalin způsobil, navzdory vězení a mučení, Rokossovský bojoval za svou zemi. Ne za Stalina, ale za Rusko, za své vojáky, za své lidi. V srpnu 1941 dostal Rokossovský velení nad celou armádou, 16. armádou, která bránila přístupy k Moskvě. Bylo mu teprve 45 let, ale už nesl obrovskou zodpovědnost. Osud hlavního města, možná osud celé války, ležel na bedrech jeho a dalších velitelů. 16. armáda byla smíšená jednotka, část veteránů, část nováčků. Rokossovský musel rychle z nich udělat bojeschopnou sílu. Němci postupovali k Moskvě neúprosně. Na podzim 1941 zahájili operaci Tajfun, poslední velkou ofenzivu, která měla sovětské hlavní město dobít. Wehrmacht byl na dosah Moskvy, na některých místech jen 30 kilometrů od centra. Situace byla kritická. V ulicích Moskvy se kopaly protiletecké kryty, budovaly barikády. Vláda a zahraniční ambasády byly evakuovány do Kujbyševa. Mnozí věřili, že město padne. Rokossovského armáda držela jeden z nejdůležitějších úseků fronty severně od Moskvy. Němci na něj vrhali úder za úderem. Tanky, dělostřelectvo, letadla, všechno, co měli. Divize Wehrmachtu, které už bojovaly od června a dobyly tisíce kilometrů, se nyní vrhaly na poslední překážku před Moskvou. Ale Rokossovský dokázal držet linii. Organizoval hloubkovou obranu, připravoval záložní pozice, koordinoval protiútoky. Jeho velení bylo chladné a racionální, ale zároveň odvážné. Dokázal riskovat v pravý okamžik. Když viděl slabinu v nepřátelském postavení, udeřil. Když viděl, že pozice je neudržitelná, stáhl se včas a připravil novou obrannou linii. Nejednal unáhleně, ale ani pasivně. To byla jeho síla. Jeden z jeho podřízených velitelů později vzpomínal, jak Rokossovský dokázal zůstat klidný i v nejkritičtějších chvílích. Když všichni kolem panikařili, on seděl u mapy, analyzoval situaci a vydával jasné rozkazy. V prosinci roku 1941, když Němci byli vyčerpáni a zastaveni před Moskvou, Rudá armáda přešla do protiofenzivy. Rokossovského armáda byla jednou z těch, které udeřily na severu a začaly vytlačovat Wehrmacht zpět. Byla to první velká sovětská vítězství války. Moskva byla zachráněna. Němci byli otlačeni o 100 až 250 kilometrů od hlavního města. Pro nacisty to byl šok. Pro Hitlera to bylo šokující zjištění. Jeho armáda, která dosud vypadala neporazitelně, byla zastavena a odražena. A jedním z mužů, kteří to dokázali, byl Konstantin Rokossovský. Jméno, které si Wehrmacht brzy velmi dobře zapamatoval. V německých štábech se začalo mluvit o Rokossovském jako o nebezpečném protivníkovi. Zpravodajci shromažďovali informace o něm. Kdo je ten člověk? Odkud přišel? Jaké má zkušenosti? Bitva o Moskvu ukázala, že Rokossovský není jen dobrý velitel, ale vojenský génius. Stalin mu důvěřoval stále více a Němci se ho začali bát. Když jejich zpravodajci hlásili, že proti nim stojí Rokossovského armáda, věděli, že je čeká těžký boj. Věděli, že tento muž nebude dělat chyby, že nebude útočit bezhlavě, že bude trpělivý, chytrý a nelítostný. Tak začala legenda muže, který prošel peklem vězení, který přežil mučení, který se vrátil a stal se jedním z nejvýznamnějších velitelů druhé světové války. Muže, který dokázal porazit Wehrmacht znovu a znovu. Muže, kterého se bál i sám Hitler. Ale to je teprve začátek příběhu.
Za chvíli uvidíme, jak Rokossovský ukázal své mistrovství ve Stalingradu, u Kursku a v dalších bitvách, které rozhodly o osudu války. Po úspěchu u Moskvy se Rokossovského jméno stalo synonymem pro vítězství. Ale největší zkoušky ho teprve čekaly. V létě roku 1942 se válka přesunula na jih k městu, které vstoupilo do dějin jako symbol nejkrutější bitvy všech dob. Stalingrad. Němci zahájili v červnu 1942 operaci Modrá, masivní ofenzivu směrem k ropným polím Kavkazu a k Volze. Hitler byl posedlý myšlenkou dobít město, které neslo Stalinovo jméno. Bylo to pro něj otázkou prestiže. Wehrmacht se valil stepí jako oceán oceli a ohně. Zdálo se, že nic ho nemůže zastavit. Konstantin Rokossovský byl v té době velitelem Brjanské fronty na severu, ale Stalin sledoval situaci u Stalingradu s rostoucím znepokojením. Město bylo na pokraji pádu. 62. armáda generála Čujkova držela trosky města zuby nehty, ale každý den ztrácela další budovy, další ulice. Němci se dostali až k Volze. Sovětský svaz visel na vlásku. Pak přišel září a Stalin udělal rozhodnutí, které změnilo průběh války. Poslal na jih své nejlepší velitele. Žukova jmenoval zástupcem vrchního velitele a koordinátorem obrany a vedle něj postavil Rokossovského. Dostal velení nad nově vytvořenou Donskou frontou, která měla sevřít Stalingrad z boku a připravit protiofenzivu. Když Rokossovský dorazil na jih, situace byla zoufalá. Jeho fronta držela pozice severně od Stalingradu, ale Němci ji neustále napadali. Musel koordinovat obranu desítek divizí, organizovat zásobování, starat se o morálku a zároveň se podílet na přípravě něčeho, co nikdo nečekal. Gigantické obklíčení celé německé 6. armády. Plán dostal krycí název Operace Urán. Byla to Žukovova a Vasilevského idea, ale Rokossovský hrál klíčovou roli v jeho provedení. Myšlenka byla jednoduchá, ale realizace nesmírně složitá. Sovětské síly měly udeřit ze severu a z jihu, prorazit slabé rumunské linie na křídlech německé ofenzivy a sevřít Němce v kleštích. Obklíčit 6. armádu generála Pauluse v Stalingradu a zničit ji. Přípravy probíhaly v naprostém utajení. Rokossovský musel soustředit obrovské množství jednotek, tanků, dělostřelectva, aniž by to Němci spozorovali. Vojáci se přesouvali v noci, tanky byly maskované, falešné rádiové zprávy měly klamat nepřátelské sledování. Každý detail musel být dokonalý. Jeden jediný únik informací mohl celou operaci zničit. 19. listopadu roku 1942 v 7 hodin 30 minut ráno vybuchlo peklo. Tisíce sovětských děl zahájily palbu. Země se třásla. Obloha byla rudá od záblisků výbuchů. Rokossovského jednotky udeřily z pozic severně od Stalingradu. Průlom rumunských linií byl rychlý. Rumuni, kteří neměli dost protitankových zbraní ani morálku německých vojáků, se začali hroutit. Sovětské tanky T-34 a těžší KV-3 se řítily kupředu. Jejich cílem bylo město Kaláč na Donu, kde měli spojit síly s jižní skupinou útočící od Stalingradu. Rokossovský koordinoval postup z velitelského stanoviště. Mapy pokryté šipkami a čísly, telefony neustále zvonily, kurýři běhali sem a tam, ale on zůstával klidný, soustředěný. Vydával rozkazy jasně a precizně. 23. listopadu se sevřely kleště. Sovětské jednotky ze severu a z jihu se setkaly u Kaláče. 6. německá armáda, více než 200 000 mužů, byla obklíčena. Když zpráva dorazila do Hitlerova hlavního stanu, Führer zuřil. Rozkázal Paulusovi držet Stalingrad za každou cenu. Slíbil, že bude zásobován vzduchem. Slíbil, že přijde osvobození. Ale Rokossovský měl jiné plány. Jeho úkolem bylo nyní udržet obklíčení pevné a postupně stahovat smyčku. Němci se několikrát pokusili prorazit zevnitř i zvenčí. Manšteinova armádní skupina zahájila v prosinci operaci Zimní bouře, zoufalý pokus osvobodit obklíčené. Dostali se až na 50 kilometrů od Stalingradu. Situace byla kritická. Rokossovský musel reagovat rychle.
Přesunul zálohy, posílil ohrožené úseky, koordinoval protiútoky. Jeho velení bylo jako dirigování symfonii smrti. Každá divize, každý tank, každé dělo muselo být na správném místě ve správný čas. A on to dokázal. Manšteinův pokus o průlom byl zastaven. Němci uvnitř kotlu zůstali sami. Zima roku 42 byla krutá. O tom jsme už mluvili v jiných příbězích. Němci v Stalingradu mrzli, hladověli, umírali. Ale Rokossovský neměl slitování. Věděl, že každý den prodlužuje jejich utrpení, ale také každý den oslabuje jejich bojeschopnost. Byla to chladná kalkulace. Válka je krutá věc. 10. ledna 1943 zahájil Rokossovský konečný útok. Operace Prsten měla zničit zbytky 6. armády. Jeho jednotky postupovaly systematicky, krok za krokem. Dělostřelectvo mlátilo německé pozice. Tanky a pěchota útočily vlna za vlnou. Němci se bránili zoufalě, ale neměli šanci. Rokossovský poslal Paulusovi ultimátum. Vyzval ho ke kapitulaci. Nabídl slušné zacházení s válečnými zajatci, lékařskou péči, jídlo. Paulus odmítl. Hitler mu zakázal se vzdát. Tak pokračoval útok. Každý den Němci ztráceli další území. Kotel se zmenšoval. Z 200 000 mužů jich zůstalo sotva 90 000 živých. 1. února roku 1943 Paulus konečně kapituloval. Stal se prvním německým polním maršálem, který se vzdal. Pro Hitlera to bylo ponížení, pro Rokossovského triumf. Stalingradská bitva byla vítězstvím, které zlomilo páteř Wehrmachtu. Němci ztratili celou armádu, elitní jednotky, tisíce důstojníků, obrovské množství výzbroje. A Rokossovský byl jedním z hlavních architektů tohoto vítězství. Jeho schopnost koordinovat složité operace, jeho chladná hlava, jeho důslednost, to vše se ukázalo jako rozhodující. Stalin ho povýšil na generálplukovníka. Němci se jeho jména začali bát ještě víc. Když zajatí němečtí důstojníci v zajetí mluvili o Stalingradu, často zmiňovali Rokossovského jako protivníka, kterého respektovali a obávali se ho. Ale nebyl čas na oslavy, válka pokračovala a největší bitva všech dob teprve přicházela. Kursk. Léto roku 1943. Hitler potřeboval vítězství, které by obnovilo německou prestiž. Plánoval masivní ofenzivu proti sovětskému výběžku u Kurska. Operace Citadela měla být největší tanková bitva historie. Stalin a sovětské velení věděli, že útok přijde. Otázka byla kde a kdy. Rokossovský dostal velení nad centrální frontou, která držela severní část kurského oblouku. Právě na jeho pozice měl udeřit hlavní německý úder. 9. armáda generála Modla, veteráni východní fronty, nejlepší tankové divize Wehrmachtu. Rokossovský měl několik týdnů na přípravu a využil každou hodinu. Budoval nejhlubší obrannou linii, jakou svět kdy viděl. 8 pásem obranných linií, každé několik kilometrů hluboké. Tisíce děl, minová pole tak hustá, že by jimi projel sotva myš, protiletadlové baterie, tankové pasti. Byl to opevněný systém, který měl Němce zastavit a vykrvit. 5. července 1943 v 5 hodin ráno začala bitva. Ale tentokrát to byli Sověti, kdo zahájil palbu první. Rokossovský dostal zprávu od špionů o přesném času útoku. Přikázal preventivní dělostřelecký úder. Německá soustředění byla zasažena ještě před zahájením útoku. Němci byli zaskočeni, pak přišel německý útok. Stovky tanků Panzer IV, Pantery, nové těžké Tigry, obří Ferdinandy, děsivé samohybné dělo, všechno to nejlepší, co německý průmysl vyrobil. Valili se proti Rokossovského pozicím jako ocelová tsunami, země se třásla pod jejich pásmy, obloha byla černá od kouře. Ale Rokossovského muži byli připraveni. Protitankové děla střílely ze zamaskovaných pozic. Tanky T-34 útočily z boků. Pěchota s protitankovými puškami se plazila k německým tankům a střílela na jejich slabá místa. Bylo to peklo. Bitva trvala dny, Němci útočili znovu a znovu a Rokossovský je znovu a znovu zastavoval.
Největší bitva přišla u obce Prochorovka, i když to byla spíše na sousedním úseku fronty. Ale i Rokossovského fronta zažívala podobné zuřivé střety. Tanky proti tankům na krátkou vzdálenost. Výbuchy, plameny, kouř, vraky hořících vozidel, mrtvoly, chaos. Ale v tom chaosu zůstával Rokossovský klidný. Řídil bitvu jako šachovou partii. Když viděl, že Němci se vyčerpávají, dal rozkaz k protiútoku. Jeho záložní tanková armáda udeřila do boku německého klínu. Němci byli zaskočeni, museli se začít stahovat. Model hlásil Hitlerovi, že postup je nemožný. Ztráty jsou příliš vysoké, cíle nedosažitelné. 13. července Hitler odvolal operaci Citadela. Němci se začali stahovat a Rokossovský zahájil pronásledování. Jeho jednotky osvobodily Orel a další města. Wehrmacht utrpěl zdrcující porážku. Ztratil tisíce tanků, které nemohl nahradit. Iniciativa na východní frontě přešla definitivně na Sověty. Už nikdy Němci nezískali zpět strategickou ofenzivu. Kursk ukázal Rokossovského jako mistra defenzivní války. Dokázal předvídat, kde nepřítel udeří. Dokázal připravit obranu tak dokonale, že i nejlepší německé jednotky se na ní rozbily, a pak dokázal přejít do protiútoku v pravý okamžik. To je umění velení na nejvyšší úrovni. Němečtí velitelé začali chápat, že proti Rokossovskému neexistuje jednoduchá taktika. Nebyl to typ protivníka, který by dělal chyby, který by se dal vyprovokovat k unáhlenému útoku, který by podcenil situaci. Ne, Rokossovský byl chytrý, trpělivý, nelítostný. Model později napsal ve svých pamětech, že Rokossovský byl jeden z nejlepších sovětských velitelů, možná ten nejlepší. Po Kursku následovaly měsíce neustálého postupu. Rokossovského fronty osvobozovaly jedno město za druhým. Bělorusko čekalo na osvobození. A právě tam měl Rokossovský sehrát svou největší roli. Ale o tom až příště. Teď si vzpomeňme na chvíli na ty, kteří bojovali a umírali v těch bitvách. Ve Stalingradu, v Kursku, v tisících menších střetů. Obyčejní vojáci, kteří následovali Rokossovského rozkazy, kteří věřili ve své velitele, kteří bojovali statečně. Tankisté, kteří věděli, že jejich tank může každou chvíli vzplanout. Pěšáci, kteří útočili proti kulometným hnízdům. Dělostřelci, kteří stříleli den i noc. Rokossovský o nich věděl. Nikdy nezapomněl, že je to on, kdo nese zodpovědnost za jejich životy. Snažil se minimalizovat ztráty, kde to bylo možné. Nebyl typ generála, který by posílal muže do sebevražedných útoků bez důvodu. Každý jeho rozkaz byl promyšlený. Každý útok měl svůj účel. A vojáci to věděli. Proto mu důvěřovali. Jeden z veteránů, který sloužil pod Rokossovským u Stalingradu, později vzpomínal: Viděli jsme mnoho generálů. Někteří byli hloupí, jiní zbabělí, další krutí bez důvodu. Ale Rokossovský byl jiný, byl to skutečný velitel. Spravedlivý, rozumný, ale tvrdý, když bylo třeba. Věděli jsme, že když nám přikáže útočit, má to smysl. A to je to nejdůležitější pro vojáka. Hitler začínal Rokossovského nenávidět. V poradách s generály často zuřil, když slyšel jeho jméno. Proč ho nemůžeme porazit? Proč je stále před námi? Proč naše útoky selhávají právě tam, kde velí on? Němečtí generálové pokrčili rameny. Co mohli říct, že proti nim stojí génius? Že Rokossovský je prostě lepší? Gestapo a německé zpravodajské služby se pokoušely zjistit vše o Rokossovském. Hledali jeho slabiny. Zkoušeli zjistit jeho plány. Ale on byl opatrný. Bezpečnost byla pro něj prioritou. Jeho štáb byl vybrán pečlivě. Důvěřoval jen těm nejspolehlivějším. A to ho chránilo. Někteří němečtí důstojníci začali Rokossovského dokonce respektovat jako čestného protivníka. V tradici staré pruské armády, kde byl respekt k schopnému nepříteli součástí kódu cti. Samozřejmě to neznamená, že by s ním chtěli být přáteli, ale uznávali jeho schopnosti a báli se ho. Tak pokračovala válka. Stalingrad, Kursk, 2 největší bitvy východní fronty. A v obou hrál Rokossovský klíčovou roli. Stal se legendou.
Vojáci si vyprávěli příběhy o něm, jak dokázal přežít vězení, jak vedl své jednotky k vítězství, jak je vždycky klidný, i když všude kolem zuří peklo. A nejlepší bylo teprve před ním. Operace Bagration, největší sovětské vítězství války, čekala za rohem. Tam měl Rokossovský ukázat své mistrovství v celé kráse. Tam měl zničit celou německou armádní skupinu Střed. Tam měl dokázat, proč se ho bál i samotný Hitler. Léto roku 1944 se blížilo a s ním jedna z nejambicioznějších operací celé války. Sovětský svaz plánoval zničit armádní skupinu Střed, obrovské seskupení německých sil v Bělorusku. Hitler věřil, že tato oblast je bezpečná, že Sověti udeří na jihu, na Ukrajině. Mýlil se. Operace dostala krycí název Bagration, podle ruského generála z napoleonských válek. Měla začít přesně 3. výročí německé invaze 23. června. Stalin svolal poradu svých nejlepších velitelů a v čele hlavního úderu postavil Konstantina Rokossovského. Dostal velení nad první běloruskou frontou, největší silou určenou pro operaci. Když Stalin představil plán, Rokossovský ho důkladně studoval. A pak udělal něco, co málo kdo před Stalinem dokázal. Nesouhlasil. Plán předpokládal jeden hlavní úder. Rokossovský navrhoval 2 hlavní údery ze severu a z jihu, aby obklíčili německou armádu u Bobrujsku. Stalin se zamračil. Nikdo neodporoval Stalinovi. Rokossovský trval na svém. Vysvětloval, proč je jeho varianta lepší. Jak 2 údery vytvoří dokonalé obklíčení. Stalin ho poslal přemýšlet do vedlejší místnosti. Za hodinu se Rokossovský vrátil. Stále trval na svém plánu. Stalin zuřil, poslal ho znovu pryč. Když se Rokossovský vrátil po 3., řekl stejné věci. Nakonec Stalin ustoupil. Dobře, uděláme to podle vás, Konstantine Konstantinoviči. Ale pamatujte si, že nesete plnou zodpovědnost. Rokossovský klidně přikývl. Byl si jistý svým plánem. A ukázalo se, že měl pravdu. Jeho odvaha nesouhlasit se Stalinem byla pozoruhodná. Málo kdo to dokázal a přežil. Ale Rokossovský nebyl jen voják, byl myslitel. Přípravy na operaci Bagration byly masivní. Rokossovského fronta soustřeďovala obrovské množství jednotek, dělostřelectva, tanků, letadel, všechno v naprostém utajení. Němci nesměli tušit, co se chystá. Vojáci se přesouvali pouze v noci. Tanky měly zatlumené motory. Falešné rádiové zprávy klamaly nepřítele. Němci opevnili Bělorusko do hloubky. Budovali bunkry, zákopy, minová pole. Armádní skupina Střed čítala přes 500 000 mužů. Byli to veteráni, kteří bojovali už od Moskvy. Ale měli jednu slabinu. Hitler odmítal povolit jakýkoliv strategický ústup. Všechny jednotky musely držet pozice. To je přesně to, co Rokossovský potřeboval. 23. června v 5 hodin ráno začalo peklo. 10 000 sovětských děl zahájily palbu. Byla to nejmasivnější dělostřelecká příprava války. Země se doslova třásla. Německé pozice byly rozbombardovány na prach. Pak přišly tanky a pěchota. Vlna za vlnou. Rokossovského 2 hlavní údery probíjely německou obranu jako horký nůž máslo. Němci byli šokováni. Nečekali útok takové síly, jejich zpravodajství totálně selhalo. Stalin s Rokossovským je perfektně oklamali. Severní a jižní klaště Rokossovského fronty postupovaly rychle dopředu. Cílem bylo město Bobrujsk, důležitý železniční uzel a pevnost. Tam byly obklíčeny tisíce německých vojáků. Rokossovský osobně koordinoval obklíčení. Jeho štáb pracoval na plné obrátky. Rozkazy odcházely každou minutu. Tanková vojska postupovala den i noc. Němci se snažili prolomit obklíčení, ale marně. 9. armáda Wehrmachtu, která u Kurska útočila na Rokossovského pozice, byla nyní sama v pasti. Ironie osudu. Do týdne byla Bobrujsk dobyta. Němci ztratili přes 70 000 mužů, většinu zabitých nebo zajatých. A to bylo teprve začátek. Rokossovského jednotky pokračovaly v postupu na západ. Osvobozen byl Minsk, hlavní město Běloruska.
Němci se snažili zastavit sovětský postup, ale bylo to marné. Armádní skupina Střed se hroutila. Za 6 týdnů operace Bagration Wehrmacht utrpěl nejhorší porážku své historie. Ztratil přes 400 000 mužů, 28 divizí bylo úplně zničeno. Byla to větší katastrofa než Stalingrad. A Rokossovský byl hlavním architektem tohoto triumfu. Jeho dvojitý úder, na kterém trval proti Stalinovu původnímu plánu, fungoval dokonale. Hitler zuřil. Armádní skupina Střed, jedna z jeho nejsilnějších formací, přestala existovat. Z frontu bylo možné obnovit až daleko na západě. Sovětská armáda se dostala až k hranicím Polska. A Rokossovský byl v čele tohoto postupu. Wehrmacht se ho bál více než kdy dříve. Jeho jméno se stalo synonymem porážky. Jeden zajatý německý generál při výslechu řekl: Rokossovský je mistr obklíčení. Vždycky útočí tam, kde to nečekáme. Jeho plány jsou dokonalé. Jeho provedení bezchybné. Bojovat proti němu je jako hrát šachy s mistrem. On vidí 10 tahů dopředu, my vidíme jen 2. Ale Rokossovský nebyl jen taktik. Byl také člověk, který rozuměl svým vojákům. Často navštěvoval přední linii, mluvil s obyčejnými vojáky, ptal se na jejich problémy, kontroloval jejich vybavení. Staral se o to, aby měli dost jídla, munice, lékařské péče. Věděl, že spokojený a zdravý voják je lepší bojovník. Jeho podřízení velitelé ho milovali. Nebyl typ generála, který by křičel a ponižoval. Když někdo udělal chybu, Rokossovský s ním mluvil klidně, vysvětloval, co bylo špatně, jak to příště udělat lépe. Ale když někdo selhal kvůli zbabělosti nebo nekompetenci, dokázal být tvrdý. Takové velitele odvolával bez milosti. Stalin Rokossovského ocenil povýšením na maršála Sovětského svazu. Stalo se tak 29. června 1944 uprostřed operace Bagration. Rokossovský byl teď na vrcholu vojenské kariéry. Nosil maršálskou hvězdu, ale zůstal stejný člověk. Skromný, pracovitý, oddaný své práci. Po osvobození Běloruska čekala další úkol. Polsko. Rokossovského. První běloruská fronta měla postupovat na Varšavu. Bylo to pro něj osobní. Narodil se přece ve Varšavě. Mluvil plynně polsky. Polsko bylo jeho druhá vlast. A nyní měl příležitost ho osvobodit od nacistů. Postup byl rychlý. Sovětské tanky překročily hranice Polska. Němci se stahovali v chaosu. Ale pak přišla složitá politická situace. V srpnu 1944 vypuklo ve Varšavě povstání. Polská vlastenecká armáda Armia Krajova povstala proti Němcům. Doufali, že Sověti jim pomohou. Ale Stalin měl jiné plány. Rokossovský dostal rozkaz zastavit postup před Varšavou. Oficiálně kvůli vyčerpání jednotek a německým protiútokům. Neoficiálně proto, že Stalin chtěl, aby Němci zlikvidovali polské vlastence, kteří nebyli komunisté. Byla to krutá politika. Rokossovského vojáci stáli na východním břehu Visly a dívali se, jak Varšava hoří. Tento moment byl pro Rokossovského osobní tragédií. Chtěl pomoct, ale musel poslouchat rozkazy. Později řekl jednomu z důvěrníků: Varšava byla mé rodné město. Vidět jí hořet a nemoci pomoci bylo nejtěžší rozhodnutí mé kariéry. Ale byl jsem voják. A vojáci poslouchají rozkazy, i když s nimi nesouhlasí. Varšavské povstání bylo krvavě potlačeno. Němci zničili město téměř úplně. Teprve v lednu 1945, když už z povstání nezbylo nic, Rokossovského jednotky překročili Vislu a osvobodili trosky Varšavy. Bylo to hořké vítězství. Město, kde se narodil, bylo hromadou sutin. Ale válka pokračovala. Před nimi leželo Německo. A Rokossovský dostal jeden z nejdůležitějších úkolů. Měl postupovat na sever od Berlína, izolovat německé jednotky v Prusku a podpořit závěrečný útok na německou stolicu. Jeho fronta byla přejmenována na druhou běloruskou. První běloruskou dostal Žukov, který měl dobít Berlín. V lednu 1945 začala poslední velká sovětská ofenzíva. Rokossovského jednotky přecházely řeku Narev a postupovali do východního Pruska. Němci se bránili zoufale. Bránili vlastní zem. Každé město byla pevnost.
každá vesnice bojové pole. Ale nic nemohlo zastavit Rudou armádu. Rokossovský dokázal koordinovat postup přes obtížný terén. Východní Prusko bylo plné jezer, lesů, opevněných měst. Königsberg, hlavní město, byla mohutná pevnost. Obléhání trvalo měsíce, ale nakonec město padlo. Němci kapitulovali. Další vítězství pro Rokossovského. Zatímco Žukov s Koněvem dobývali Berlín, Rokossovský zajišťoval severní křídlo. Jeho jednotky dospěly až k Baltu, odřízly německé síly v Kuronsku. Koordinoval také osvobození severního Polska a části Dánska. Když Berlín padl a Německo kapitulovalo, Rokossovského vojáci byli na pobřeží Baltského moře. Válka v Evropě skončila. Rokossovský přežil. Prošel celou válku od Moskvy po Balt. Vedl 1 000 000 mužů do boje. Vyhrál desítky bitev. Zničil stovky německých divizí. Stal se jedním z nejslavnějších velitelů Rudé armády. A Hitler se ho bál až do posledního dne svého života. Co dělalo Rokossovského tak úspěšného? Byl to génius, štěstí nebo kombinace mnoha věcí? Určitě měl přirozený talent pro vojenství. Dokázal vidět celé bojiště, předvídat pohyby nepřítele, plánovat složité operace. Ale měl také zkušenosti. Bojoval už v první světové válce. Prošel občanskou válkou. Přežil vězení. Jeho osobnost byla unikátní. Byl klidný, rozvážný, ale rozhodný. Nikdy nepanikařil. I v nejhorších situacích zůstával chladný. Vydával jasné rozkazy. Poslouchal rady svých podřízených, ale konečné rozhodnutí bylo vždy jeho. A nebál se nést zodpovědnost. To je to, co dělá velkého velitele. Dokázal také pracovat s lidmi, věděl, jak motivovat vojáky, jak získat jejich důvěru, jak najít správné velitele pro správné úkoly. Nebyl samotář, který by dělal všechno sám. Byl to tým hráč, který dokázal delegovat, ale vždy měl kontrolu nad celkovou situací. To je umění velení. A pak byla jeho odvaha. Ne fyzická odvaha v boji, i když i tu měl, ale odvaha říct ne Stalinovi. Odvaha trvat na svém názoru, když věděl, že má pravdu. Málo kdo to dokázal. Většina generálů se báli Stalina více než Němců. Ale Rokossovský ne. Respektoval Stalina, ale nebál se ho. A Stalin to nakonec oceňoval. Jeho vztah se Stalinem byl komplikovaný. Stalin ho dal zavřít a mučit. Zničil mu zdraví, ale pak ho osvobodil a dal mu moc. Rokossovský nikdy nezapomněl na vězení, ale také chápal, že Stalin byl nutný pro vítězství. Byla to pragmatická spolupráce, ne přátelství, ale fungovala. Němci ho respektovali jako protivníka. Po válce němečtí generálové v memoárech často psali o Rokossovském s úctou. Manstein ho označil za jednoho z nejschopnějších sovětských velitelů. Guderian napsal, že Rokossovský byl mistr taktiky. Model, který proti němu bojoval u Kurska, řekl, že to byl nejtěžší protivník, jakého kdy měl. Hitler sám zmiňoval Rokossovského v poradách s nechutí. Viděl v něm symbol sovětské vojenské síly, symbol své vlastní porážky. Když Wehrmacht prohrál u Stalingradu, Kurska, Bagrationu, vždy tam byl Rokossovský, jako stín, který Hitlera pronásledoval, jako připomínka, že proti Sovětskému svazu není možné vyhrát. Tak skončila válka pro Konstantina Rokossovského, od vězeňské cely k maršálské hvězdě, od mučení k triumfu, od smrti k nesmrtelné slávě. Ale jeho příběh ještě neskončil. Čekal ho poválečný život. Politika, mocenské hry, další zkoušky a nakonec odkaz, který přečkal generace. Válka skončila, ale pro Konstantina Rokossovského začala nová kapitola života. Kapitola, která byla možná méně heroická než válečná léta, ale stejně důležitá pro pochopení tohoto mimořádného muže. Stalin měl s ním zvláštní plány. Plány, které ukázaly, jak moc diktátor Rokossovskému důvěřoval, ale také jak ho využíval pro své politické cíle. V červnu roku 1945 Rokossovský velel sovětským vojskům při slavnostní přehlídce vítězství na Rudém náměstí v Moskvě. 24. června seděl na bílém koni a přijímal vojenskou přehlídku vedle Žukova,
který celou přehlídku velel. Byl to okamžik triumfu. Tisíce vojáků pochodovali náměstím. Tanky, děla, všechno ukazovalo sílu Rudé armády. Ale ve chvílích slávy Rokossovský myslel na ty, kteří tam nebyli, na miliony mrtvých, na kamarády, kteří padli u Moskvy, Stalingradu, Kurska, na vojáky, kteří leží v hrobech po celé východní Evropě. Vítězství bylo sladké, ale zaplacené hroznou cenou. A on to věděl lépe než kdokoliv jiný. Po válce Stalin reorganizoval velení armády. Rokossovský dostal velení nad severní skupinou sovětských vojsk v Polsku. Byla to prestižní pozice, ale také politická mise. Stalin chtěl v Polsku nastolit komunistický režim a potřeboval silnou vojenskou přítomnost, aby zabezpečil sovětské zájmy. A kdo by byl lepší než Rokossovský, který měl polské kořeny? V roce 1949 Stalin udělal něco, co šokovalo celý svět. Jmenoval Rokossovského polským ministrem obrany. Ano, maršál Sovětského svazu se stal ministrem obrany jiného státu. Byla to bezprecedentní situace. Rokossovský dostal polské občanství a fakticky řídil polskou armádu v zájmech Moskvy. Pro Poláky to bylo ponížení. Cizí generál, který reprezentoval okupační moc, velel jejich armádě. Rokossovský se ocitl v obtížné pozici. Na jedné straně byl loajální Sovětskému svazu a Stalinovi. Na druhé straně cítil spojení s Polskem, zemí svého původu. Snažil se být spravedlivý. Nepotlačoval polské důstojníky bezmyšlenkovitě. Dokonce podporoval některé, kteří byli schopní. Ale byl tu prostě proto, aby zajistil sovětskou kontrolu. Poláci to věděli, v Polsku strávil 6 let. Byly to těžké roky. Studená válka byla v plném proudu. Napětí mezi východem a západem rostlo. Stalin byl stále paranoidnější. Dokonce i Rokossovský, hrdina války, nebyl úplně v bezpečí. Stalin nedůvěřoval nikomu. Ale Rokossovský byl opatrný. Dělal, co se od něj očekávalo, a přežil. Když Stalin v březnu roku 1953 zemřel, Rokossovský cítil úlevu. Konečně byl tyran pryč. Ale co to znamenalo pro něj? Nové vedení v Moskvě, Chruščov a další začali měnit kurz. Destalinizace. Kritika Stalinových zločinů. Rehabilitace obětí čistek. Rokossovský sledoval tyto změny se smíšenými pocity. V listopadu 1945 byl Rokossovský odvolán z Polska a vrátil se do Sovětského svazu. Dostal velení nad Zakavkazským vojenským okruhem. Nebylo to tak prestižní jako předtím, ale byl zpátky doma. Polští vojáci, když odjížděl, měli smíšené pocity. Někteří ho respektovali jako vojáka, jiní ho nenáviděli jako symbol sovětské nadvlády. Ale všichni uznávali, že byl kompetentní. V Sovětském svazu pokračoval ve službě ještě mnoho let. V roce 60-61 během Chruščovova období byl dokonce jmenován náměstkem ministra obrany. Ale už to nebylo jako dřív. Válka byla dávno. Nová generace důstojníků přicházela. Rokossovský stárhl. Byl mu 60, pak 70 let. Zdraví, poškozené mučením z 30. let, se začalo zhoršovat. Chruščov měl komplikovaný vztah s válečnými maršály. Respektoval je, ale také se jich obával. Žukov byl v roce 557 odvolán z funkcí kvůli politickým intrikám. Rokossovský se držel mimo politiku, jak nejvíc mohl. Dělal svou práci, choval se loajálně, ale nepleť se do mocenských her. Toho ochránilo. Důchodový věk pro něj přišel v roce 62. Ale i po odchodu z aktivní služby zůstal respektovanou postavou. Mladí důstojníci ho chodili navštěvovat, ptali se na rady, poslouchali jeho vzpomínky. Rokossovský rád vyprávěl o válce. Ne o slávě, ale o tvrdé práci, o vojácích, o rozhodnutích, která musel dělat. Byl to učitel i po odchodu do důchodu. Konstantin Rokossovský zemřel 3. srpna roku 1968 na rakovinu. Bylo mu 72 let, pohřben byl s vojenskými poctami na Rudém náměstí u Kremelské zdi mezi největšími hrdiny Sovětského svazu. Tisíce lidí přišli vzdát hold. Vojáci, veteráni, obyčejní občané. Všichni, kteří pamatovali, co pro zemi udělal.
Jeho odkaz přežil generace. Dnes, více než 50 let po jeho smrti, je Rokossovský stále považován za jednoho z největších vojenských velitelů 20. století. V Rusku je národní hrdina. V Polsku je jeho odkaz komplikovanější kvůli poválečným rokům, ale i tam ho mnoho lidí respektuje jako vojáka. Co učinilo Rokossovského tak obávaným pro Hitlera a Wehrmacht? Byla to kombinace mnoha faktorů. Za prvé jeho taktická a strategická genialita. Dokázal vidět celé bojiště, předvídat pohyby nepřítele, plánovat dokonalé obklíčení. Jeho plány byly vždy promyšlené do nejmenších detailů. Nic nebyl ponecháno náhodě. Za druhé, jeho schopnost učit se z chyb. Po každé bitvě analyzoval, co fungovalo a co ne. Nikdy nedělal stejnou chybu dvakrát. Wehrmacht naopak často opakoval stejné taktické vzorce. Rokossovský je studoval, učil se je předvídat a pak je porážel. Za třetí, jeho osobní zkušenost s utrpením. Prošel vězením, mučením, ztratil téměř všechno. Ale toho nezlomilo, posílilo. Věděl, co znamená čelit smrti. Nic ho nemohlo vyděsit. A tato mentální síla se přenášela na jeho vojáky. Když viděli, že jejich velitel je klidný a rozhodný, i oni zůstávali klidní. Za čtvrté, jeho vztah s vojáky. Nebyl to typ generála, který velí z bezpečí vzdáleného štábu. Často navštěvoval přední linii, mluvil s vojáky, staral se o jejich potřeby. Vojáci věděli, že jejich velitel myslí na jejich bezpečí. A proto byli ochotní pro něj bojovat a umírat. To je síla dobrého velitele. Za páté, jeho odvaha nesouhlasit s nadřízenými, když věděl, že mají špatný plán. Scéna, kdy nesouhlasil se Stalinem ohledně operace Bagration, ukazuje jeho charakter. Málo kdo měl odvahu říct Stalinovi ne, ale Rokossovský ano, protože věděl, že má pravdu a zachránil tím tisíce životů a vyhrál bitvu. Němci brzy pochopili, že bojovat proti Rokossovskému není jako bojovat proti průměrnému sovětskému veliteli. On nedělal typické chyby, neútočil bezhlavě, neplýtval životy svých vojáků v sebevražedných útocích. Každý jeho krok měl účel a Wehrmacht to těžce nesl. Jeden německý generál po válce napsal ve svých pamětech: Když jsme dostali zprávu, že proti nám stojí Rokossovského fronta, věděli jsme, že budeme mít problém. Ten člověk neuměl prohrávat. Vždycky našel způsob, jak nás překvapit. Vždycky útočil tam, kde jsme byli nejslabší. A když jsme posílili to místo, udeřil někde jinde. Byl jako šachový velmistr hrající proti amatérům. Hitler sám zmiňoval Rokossovského v poradách s rostoucí frustrací. Proč ho nemůžeme zastavit? Proč naše plány vždycky selžou proti němu? Jeho generálové neměli odpověď. Prostě proto, že Rokossovský byl lepší. Jeho vojenské umění bylo na vyšší úrovni než většina německých velitelů. Srovnání s jinými sovětskými veliteli je zajímavé. Žukov byl brutální kladivo, které drtilo nepřítele silou. Koněv byl agresivní útočník. Rokossovský byl jiný, byl elegantní v své taktice. Preferoval obklíčení před frontálním útokem. Preferoval manévr před silou. A toho činilo možná ještě nebezpečnějším. Po válce němečtí generálové, kteří přežili, často diskutovali o sovětských velitelích. Manstein, Guderian, Model, všichni měli své názory. A téměř všichni uznávali Rokossovského jako jednoho z nejlepších. Možná dokonce jako nejlepšího. Někteří ho srovnávali s velkými veliteli historie. S Hannibalem a jeho obklíčením u Cannes. S Napoleonem a jeho manévry, s Alexandrem a jeho rozhodností. Co dělá velkého velitele? Je to inteligence, odvaha, štěstí, zkušenost? Pravděpodobně všechno dohromady. Ale u Rokossovského to bylo ještě něco víc. Byla to integrita. Byla to schopnost zůstat člověkem i ve válce. Nikdy nestratil svou lidskost. Nikdy se nestal bezohledným tyranem. Vzpomeňme si na jednu malou epizodu. Během bitvy o Berlín jeden mladý sovětský voják našel v troskách německého domu malou dívku, osiřelou, vyděšenou. Nevěděl, co s ní. Přivedl ji k Rokossovskému štábu, maršál ji uviděl, klekl si k ní, mluvil s ní jemně.
Pak nařídil, aby byla předána civilním úřadům, aby se o ní postarali. Malá věc, ale ukazuje charakter. Válka přináší to nejhorší v lidech, ale někdy také to nejlepší. Rokossovský byl muž, který prošel peklem. Byl mučen, ponižován, téměř zabit. Pak vedl miliony mužů v nejkrutější válce historie. Viděl smrt na každém kroku. A přesto si zachoval lidskost. To je skutečná velikost. Dnes, když se díváme zpět na druhou světovou válku, vidíme obrovské bitvy, miliony mrtvých, zničená města. Je těžké představit si individuální příběhy. Ale každý voják měl svůj příběh. Každý velitel dělal rozhodnutí, která ovlivňovala životy tisíců lidí. A Rokossovský byl velitel, který dělal správná rozhodnutí častěji než většina. Jeho život je připomínkou, že i v nejtemnějších časech může člověk zůstat čestný. Že i pod tyránským režimem může někdo sloužit dobré věci. Rokossovský nesloužil Stalinovi, sloužil Rusku, sloužil svým vojákům, sloužil ideálu porážky nacismu. A to je to, co ho činí hrdinou. Hitler se ho bál, protože představoval všechno, co Hitler nenáviděl. Inteligenci nad brutalitou, strategii nad ideologií, lidskost nad fanatismem. Rokossovský byl důkazem, že nacistické Německo může být poraženo. A byl jedním z těch, kteří to potvrdili na bojišti znovu a znovu. Když dnes studenti vojenských akademií po celém světě studují jeho bitvy, učí se víc než jen taktiku. Učí se, jak velký velitel myslí, jak analyzuje situaci, jak dělá těžká rozhodnutí, jak vede muže, jak vyhrává bitvy nejen silou, ale chytrostí. Konstantin Konstantinovič Rokossovský zemřel před více než 50 lety, ale jeho odkaz žije dál. V učebnicích vojenské strategie, ve vzpomínkách veteránů, v srdcích těch, kteří znají jeho příběh. Byl to muž, který porazil Hitlera. Muž, kterého se bál samotný Führer. A právem. Jeho příběh je příběhem odolnosti, příběhem odvahy, příběhem inteligence a především příběhem člověka, který nikdy nepřestal bojovat. Ani když byl v celé vězení, ani když byl mučen, ani když stál proti přesile. Nikdy se nevzdal a proto vyhrál. Tak končí příběh Konstantina Rokossovského. Od chudého sirotka ve Varšavě k maršálovi Sovětského svazu, od mučírny NKVD k triumfální přehlídce vítězství. Od neznámého důstojníka k legendě. Od člověka, kterého nikdo neznal, k muži, kterého se bál Hitler. To je síla vůle. To je síla charakteru. To je velikost.